Zpěvačka Tereza Wagnerová byla vždycky štíhlá jako proutek. Jak to tahle pohledná kočka dělá? Já jsem se jí na to zeptal na castingu muzikálu Phantom Opery, tak se podívejte. Dneska jsi přišla na casting Phantom Opery. Na jakou roli? Přišla jsem na roli baletky Meg. Wow, tak na to se skvěle hodíš. Jak ty se udržuješ ve formě, že jsi takhle krásně štíhlá? Já si myslím, že prací, protože já jinak jím pořád a všechno a hlavně strašně ráda vařím, takže já si nějak neomezuju. Prozraď nám tvůj jídelníček. Já jim opravdu úplně všechno a úplně nejoblíbenější jídla jsou například utopenec nebo tlačenka nebo godhajc cibulí, takže mě se na zdravý jídelníček rozhodně neptej. Jako hned po ránu si dáš třeba utopence? Nevadí mi si to dát ani dopoledne, tak já jsem schopná si to, co jsem měla k večeři, dát k snídani, takže mě to nevadí. Takže jak to, že jsi takhle krásně štíhlá, co je tím tajemstvím? Já jsem byla takový trošku obtlouzlý prasátko, asi do 18 let a pak to vlastně přišlo s tou prací, kdy jsem začala dělat v Dětech ráje a nejvíc jsem asi zubla kolem premiéry Bídníků a od té doby mi to vlastně už vydrželo, takže i díky tomu se dneska můžu ucházet o roli baletky.